To je kroupy. O, i bouska, plus bouska. Hm? Tak pod filmem je to lepší, nejka to trošku zabráníme. I patukovo máma. To má. Tady už to přistalo. Na Šumavské ne, jsem doma. No, to se jde tam. Ty co to je? To je voda. Voda jak je. No, tak to už je. Zlete. Vyrobilo to krupobytí. Ne, krupobytí. Ne, to je malý krupobytí teď. Koukni, tyjo, tam je těch krupů, tati. Tam, na tom. To se pak musí vykladit. Všechno. Já to udělám já pak. A to ještě uvidíme tady. Řekla jsem, že už nejsi moje sestra. Nevíš, co to je, vy? Tak na skoranou.